By the riverside. If you can't walk on your own, need to get a ride. Come around in the wack, you can get inside. Take a dip into the water and get purified. See me waist deep, get your hands high. Stars shining so bright in the night sky. Feel the energy awaken, all the possibilities of whatever you imagine in the mind's eye. Hold on, don't get lost in the stream. I got a raft we can cross on the beam. All for the one and it's all for the team. Got a message from the heavens that was brought through a dream. This is God's green earth, it's a gift. Celkem nezvyklý pocit být po takový době zase na farmičce. Vážení přátelé, vás vítám u nového takového průzkumového videa, protože se mě stále a neustále není týden, kdybyste se mě neptali na farming. Samozřejmě už i já po nějaké roční odmlce, tak nějak ta přehratelnost toho farmingu už není taková, takže přece jenom jsem sliboval, že teď pošilhávám po něčem, ale teď to nechám víceméně na vás, ten prostor záleží teď v podstatě na vás. Já bych se teď vás touhletou formou, tímhletím krátkým úvodním v podstatě videem, možná do nový epochální série. Já si myslím, že spousta vás teď zaplesá, teď jde o to otázka, jestli teda bude ta zpětná odezva taková, jako se teda o vás mluví. Já jsem na vás sám zvědavej teda. Pokud je to teda tak, jak vy chcete a tvrdíte, že vás farming bavil, že jste farming chtěli, že jste farming měli rádi, jsem ochoten a připraven být tady a rozjeznout sérii, která by v podstatě se mohla táhnout až do vydání farmingu 2021 či 2022, já nevím. Je to na vás. Jediná moje podmínka je, že to bude mapa Hofbergmann, protože to byla poslední mapa, kterou jsem hrál, měl jsem tam celkem nějaký progres, plány, moc se mi ta mapa líbila. Je to nějaká nová verze, season mod, všechno bych hrál na full time, samozřejmě těžká obtížnost a tak dále, aby to nebylo úplně skoro tak jednoduchý. No a farma zvířat by pokračovala tady? Já si myslím, že není vůbec co řešit. Za mě teda jednoznačně určitě farma zvířat číslo 2 a la Hofbergmann. Je to jenom taková vlaštovka, já to zkusím vystřelit, co to udělá, ale myslím si, že zbytek, sedneme se tady do toho fendíka černýho, zbytek už bude záležet jen a jen na vás. Takže budu rád, když určitě podpoříte, když mi napíšete vaše ohlasy a pokud samozřejmě, jak říkám, tam nasázíte 50 lajků, což si myslím, že jste schopní, na farmách jste toho byli vždycky schopní, tak si myslím, že já absolutně nemám problém začít točit sérii. Je to na vás. Já si jdu ujíždět, projíždět si tuhle tu krásnou mapu, zjistit, kde je co novýho, kde co mám, abych se na vás připravil, no a budu se teda doufám těšit. Já doufám, že odezva bude o to větší, protože fakt opravdu farming měl prostě úspěch, to si nebudeme nalhávat. No a já doufám, že zkusíme překonat starou sérii a uděláme novou legendární. Ale jak říkám, to už záleží na vás, mějte se krásně a dejte mi vědět, já se tady jdu projet. Čau, čau. West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, flowing like a breeze. Country roads, take me all.